Václav Svoboda dlouhý odpal do levého pole. Není to home run. Po páté směně třetího zápasu je stále stav 0-0. Softballová extraliga dospěla do čtvrtfinále. Ve všech čtyřech sériích, a to dost překvapivě, stačil vítězům k postupu do semifinále minimální počet zápasů. Bobři se na play-off vytasili s novými čepicemi. Moc štěstí jim ale nepřinesli. První duel prohráli v Hypos aréně těsně 4-5. Oni pálili lidi, my jsme se na ty mety dostávali tak jako ne ze štěstím, ale byli jako těžce vybojovaní. A oni si to vzali v té jedné směně. My jsme se teda ještě snažili odpovědět a myslím si, že to byl hezký zápas. Dobře jsme pálili, i když moc hitu jsme sice neměli, ale naštěstí se to pak otočilo na naši stranu a myslím, že jsme to pak je dobře udrželi v té obraně, když to až do konce teda bylo hodně těžký a vyrovnaný a vlastně jeden odpal to mohl zase celé otočit zpátky. Ale naštěstí to dopadlo dobře pro nás. Druhý a třetí zápas se hrál v sobotu v Chomutově. Nefunkční výsledkovou tabuli museli nahradit šikovné ruce. Hroši se ve druhém utkání dostali postupně do vedení 2-0. Domácím vůbec nefungovala jindy kvalitní pálka. Nejblíže ke skórování byli v dohrávce šestky s Markem Malým na dvojce a jedním autem. Přišli však dva strikeouty a bylo po nadějích. Hosté v zápětí naplnili mety a Filip Tabaček krásným triplem stáhl 3 body a o utkání bylo rozhodnuto. Tak určitě dobrý pocit, že jsem šel na ten start s tím, že to pošlu do zadního kole a to se nakonec podařilo, takže jsem za to vděčný a myslím si, že právě tím jsme rozjeli ten válec. A asi to bylo přesně jako včera, oni prostě v té jedné směně tam to zlomili. S tím už jako nešlo nic dělat. Hroši tedy zvítězili 7-0 a do třetího zápasu měli matchball. Utkání vydrželo bez bodu až do samého závěru, i když v průběhu oba týmy měli několikrát šanci skórovat. V jedničce řeší Marek Malý plnou dvojku a trojku tímto strikeoutem. Ve dvojce prokoukal svoji šanci Milan Schulz při plných metách. Ve čtyřce 2-3 obsazená a jednoduchá práce pro polaře hostí. V pětce chyběly Václavu Svobodovi snad 3 metry k homerunu a otevření skóre. V šesté směně opět úřadoval Filip Tabaček. Povedeným dlouhým luftem do pravého pole stahuje Ondřeje Dibelku pro první bod zápasu. Zase jako jsem tam šel s tím, že to na třetí metě, že ho musím stáhnout, takže to se mi taky nakonec mi to podařilo a jsem fakt za to rád. V dohrávce šesté směny se i chomutovští dostali na třetí metu s jedním autem. Michal Holobrádek však vzal zodpovědnost do svých rukou a směnu zakončil 2 strikeouty. V sedmé směně hosté ještě přidali 3 body. Ten poslední ten byl spíš o mě, že jsem tam pustil ty lidi na metu. Oni pak do toho jako pinkli jako ty zápasy předtím a bylo to jako rozhodnutý. No, asi. Jan Cabalka stahuje úspěšným odpalem 2 běžce a Chomutovu se sen o postupu rychle rozplývá. Utkání zakončuje symbolicky Michal Holobrádek strikeoutem číslo 30 v této sérii. Havlíčkův Brod tedy vítězí po výsledcích 5-4, 7-0 a 4-0, 3-0 na zápasy a čeká ho semifinále. Pro Chomutov končí sezóna stejně jako v loni, vyřazením v prvním kole play-off. Eagles si na play-off přizvali spoza Atlantiku kanadského nadhazovače Jeffreyho Ferriona.
Thomas Benda contacted me early in the season, in the American season, and I saw him in Vancouver, Canada as well, so they had asked me to play back then. Ferion odházel 17 směn a rozdal 25 strikeoutů. Ani to však na postup Eagles nestačilo. První duel v pátek v Ledenicích vyhráli Žraloci 5-3, když otáčeli z 0-2 ve třetí směně. No a vyhráli jsme, věděli jsme, že to nebude lehký zápas. Šli jsme do toho prostě s nasazením, snažili jsme se podat co nejlepší výkon a vyšlo to. There was a lot of bloopers, a lot of errors. We just didn't come together as a team that game. I let in one home run, but we still should have won the game, I think. Druhý zápas v Eagles Parku dohazoval od páté směny navrátilec Jonáš Mach. To už ale hosté vedli 3-1. A i když Eagles v dohrávce pětky snížili na 2-3, v sedmé směně Žraloci opět odskočili na dvoubodové vedení. Petr Frejlach propaluje vnitřní pole a stahuje Patrika Kopečného. V dohrávce už domácí nedokázali utkání zvrátit. Posledním autem je tento luft Luboše Procházky. I think in the first game we just we hit well, not as good as we should have, but we're still in the game. There are a couple errors again. I think if we cleaned up the errors, we could have won the game. Třetí zápas začali skvělé domácí Eagles. Jan Janoušek otevřel tříbodovou směnu tímto povedeným odpalem. Ledeničtí poprvé zahrozili ve trojce. Plnou druhou metu a Patrika Kopečného vyřešil Jeffrey Ferion strikeoutem. V dohrávce Jan Strádal pálí do vnitřního pole a po chybě Žraločí obrany zvyšují Orly už na 4-0 a začíná to zavánět nedělním pokračováním série na jihu Čech. Vždycky je tam ta myšlenka s tím, že to chci dát za plot a když to sedne a padne to tam, tak je to super, no. Jakub Hajný se v páté směně po druhé v této sérii trefuje za plot. Dvoubodovým homerunem snižuje na 2-4, ale směna zdaleka nekončí. Prostě nešlo mi asi úplně o ten homerun, chtěl jsem se dostat na metu, dát dobrou ránu a padlo to tam, takže super. O dva auty dál a s obsazenou dvojkou a trojkou trefuje další sežraloků homerun. Tentokrát tříbodovým projektilem obrací skóre na 5-4 pro hosty Petr Frejlach. Tlak na vyrovnání v dohrávce sedmičky končí nepříliš povedenou squeeze play a autem na domácí metě. Everything was rolling for us. There was a weaker pitcher in for them and I just had a bad inning. Hit two bats and they hit some home runs. So. Ledenice drží jednobodové vedení až do konce zápasu. Po závěrečném autu je jasné, že Jihočeši postupují do semifinále, když zdolávají pražské Eagles celkovým poměrem 3-0 na zápasy. Ženská čtvrtfinále se hrají na dva vítězné zápasy a zaváhání v jednom utkání může být tragické. Jedna směna byla tříbodová, což nás podle mě hrozně nakoplo. A pak jsme přidali čtvrtý bod a obrana prostě fungovala výborně, nadhazovačky skvělá práce. Jana Chýlová právě popsala obrat krče v prvním zápase proti Sabatu v sobotu v Eagles Parku. Sabat neudržel vedení 1-0 z první směny, a podobný scénář mohli diváci sledovat i ve druhém duelu v Troji. První směna a Karolína Jirsová se štěstím stahuje pro první bod zápasu Kristýnu Malou. Už v prvních dvou směnách se ale hosté tlačí do bodu. V posledních chvílích zachraňuje hořící situaci obrana domácí. Ve třetí směně už hasičské práce nestačí a Gabriela Slabá třímetovým odpalem srovnává na 1-1. Pro vyrovnávací bod dobíhá ze druhé mety Natálie Kopicová. I v dalším průběhu zápasu byly hráčky Eagles na pálce aktivnější
a jejich snaha byla korunována úspěchem v 7. směně. Jana Chýlová hitem do levého pole stahuje Sabinu Boreckou pro druhý bod a Eagles se před dohrávkou ujímají vedení 2-1. Já jsem věděla, že prostě to musím zvládnout a myslím si, že jsem si vybrala dobrý nadhoz a skončilo to hitem a bodem, takže velká spokojenost. Oba zápasy, jak v sobotu, tak v neděli, skvěle dohazovala Petra Cinkeová. Včera jsem se celou dobu rozhazovala, takže jsem byla v tom rytmu a když jsem tam šla, tak se musím pochválit i sama sebe, teda, že mi to šlo. V 5 odházených směnách dovolila soupeřkám jediný hit bez obdrženého bodu. Když to byla 1-1, tak jsem byla nervózní, ale pak když jsme dali na 2-1, tak už jsem věděla, že to dáme a že zvítězíme. Eagles zvítězili i ve druhém utkání nad Sabatem a postupují do semifinále. Sabat, ač byl papírovým favoritem, na soupeřky nestačil a končí ve čtvrtfinále. Náš cíl byl postoupit do semifinále. Dostali jsme docela dobrýho soupeře, kterýho jsme v lize několikrát porazili, byli jsme papírově lepší. Prostě Krš měla dneska víc štěstí a my se to prostě nedali. No. Sezona celkově docela dobrá, skvělá základní část, čtvrtý místo super, ale prostě ten finish se nám nepovedl vůbec. Na závěr ještě rekapitulace výsledků. Krč poráží Sabat 2-0, po výhrách 4-1 a 2-1. Poslední čtvrtfinálovou dvojici tvořili týmy Tempa a Kunovic a měla to být podle výsledků v základní části jednoznačná záležitost pro Titánky. Jenže Moravanky měly v rukávu Lucii Kaplarčíkovou. Já jsem v podstatě letos ještě na holky z Tempa nestála, takže jsme čekali, jak to dopadne a nakonec se celkem dařilo, takže spokojená jsem. V prvním zápase zvítězili Kunovické 4-2, když obraceli nepříznivý stav 0-2. Ze začátku to bylo jako výborný, padl jeden home run od Natky, což byl super, stály se 2 body, no a pak jsme udělali pár zásadních chyb v obraně a dostali jsme body a pak už jsme nebyli schopni se zvednout, nebyli jsme schopni se chytit na Kaplarčíkovou a nepovedlo se to. Také druhý zápas otevírali ve druhém inningu hosté. Tentokrát to ale byli na hřišti Tempa Kunovice. Laura Ferancová překvapuje obranu Tempa a Tereza Kubicová otevírá skóre. V zápětí chyba domácí obrany znamená snadné zvýšení na 2-0 pro Elišku Stejskalovou. A do třetice Sabina Fámová po hitu do středního pole posílá pro třetí bod Lauru Ferancovou. Ze tříbodové sprchy se domácí proberou až v 5. směně. Při plných metách se skvěle trefuje Denisa Podzimková. Stahuje 2 body, další útok je však zastaven autem na 3. metě. Rozdíl jediného bodu ve skóre zvyšoval s blížícím se koncem všem přítomným tepovou frekvenci. Do hrávce sedmičky přišly nejprve 2 rychlé auty. Poté však situaci zdramatizovali 2 mety zdarma a jediný odpál mohl zvrátit výsledek zápasu. Já jsem pořád od začátku věřila, že to dáme, byli jsme psychicky celou dobu nahoře, takže jsme si to nepřipouštěla jsem si, že bychom mohli prohrát a nakonec to dobře dopadlo, takže jsme rádi a těšíme se na Youders. Lucie Kaplarčíková strikeoutem končí zápas i celou sérii. Kunovice překvapivě poráží Tempo 2-0 na zápasy a čeká na ně semifinále proti Youders. Myslím si, že jsme mohli rozhodně pálit víc už od začátku, že kdyby jsme pálili tak, jak normálně pálíme na trénincích, v ostatních zápasech, takže bychom vyhráli, ale to se nedařilo, takže prostě kdo nepálí, nevyhráváme. Ne. 4-2 a 3-2, to jsou výsledky, které zajistili Šnečkám prodloužení sezóny. Tempo má naopak po sezóně. Závěrem ještě stav sérií o udržení. Kotlářka vede nad Sparks 2-1, Painbusters prozatím zdolávají Slávii Plzeň 2-0.